Ještě všichni? Může to dobře. Oni točí peníze cizí. No. Josef, tyš, pojde nic. Tam byla voda! Ano. Žiju. To jsou ti, co přežili? Žiju. Tam jak by namodil grana do toho dřeva. Ty, oni tam seděli od večera nebo už přišli? Ne. To jsou tělesné pozůstatky hrdinu včerejšího večera. Ne? Ještě hrajem. Ještě tady, dva tělesné pozůstatky. No, ještě dobře, že to komentuješ. Nesmíle jsem se zeptal, jako... Kdo se neumí zuby? Hlaja, obě zuby,
Kolik jsme si šli spát? Velmi řečeno. Přivedli tě. Jak ti tymi nohami tak hrušal, ale ne, bylo to dobré. Ema, Antoni, a mi je doba tvrdí, že jsem jako chrapal na záchodě. Já o tom nevím. Jak, no Josef, víš. Víš, pokračovat. Ve se na té záchodě. Jsem přichrapal. Normálně. Manko, ty... Nechom. Jo, ty vlastně jedeš, aha, ty vlastně jedeš po mamku. No jo, potom ti to pustím. A vy tomu jedete do Suché, tak vy se můžete vlastně stavit buď zpátky, nebo... Celá svěží. Ano, já jsem úplně svěží. Tady je druhý svěží člen kapely. A nemusíš si půjčovat, půjdeš s nima, vezmi si svoje plavky normálně z domu. Co bys jako to, když mohli by ti přinést jako tak, no ale... No, Všimaj, když jsem tě zvedl. Čapajevka. Geroj Čapajev. Geroj Čapajev. Takhle vypadají lidi, co mají hlad. Ježišmarja, já jsem tady proto spořená. Ano, to je ta značka. Na to měli udělat nějaký ten, že? A kde je Mati? To bychom měli udělat nějaký... Počkej, Pavli. No to je jakási skůrka na to. Asi beru za skůrka. Nech to leží. A co s tím, to se tam vtrčí? Filmuje si svou smrt. Ježišmarja, půjde. Ještě mě olejované. Tak. Ty bude, kulomíce. Bude to dělat velký rachot? Dívej se, já ti to vysvětlím. Tohle je na odjištění. No. To, a to je takzvaný napínáček. Jo? Děcka, běžte na bok. Běžte na bok, bo to není sranda. Tak tu vosu budeme. Ten kohoutek tak natáhneš dopředu. Do toho bílého terče. Tam na toho Klauza. Jak je ten kruh, tak doleva od toho. Já tam jen pijadně. Takže jsem se do té dílny zvedl. Daleko, ale to je nejdobřík, ale je tam. Autě, ty je tam. Nezaskočí nikomu cigareta. Musíš vidět celý ten kruh a tam do toho kříže a to dostaneš do těch. No, chcete se ten hrom? No, to jsme měli už sedat, pane. Pojď se, Evi. Evo. Doufám, že to přežiješ. Také břicho. Dál musíš od toho okularu, tak? A to vidíš celé. Můžka? Můžka jenom zlata. Aj! Kukát! Kukonka? Dana lovec. Jde do ramena, jo? Ale hodně utlač. Se budeš dívat, tuhle, dívej se tu a na tu mušku. Ale hodně to tlač do ramena. Toho oranžového. Pavlo, hodně to tlač, co nejvíc, co, z celé síly. Do toho papíru, to je jedno. A to mám zmačit. No, no, ale z celé síly to tlač do ramena, tu flintu. Z celé síly. Tak, takhle zdíravila Pavla terč. Jak nám chceš ještě?
pořádně to tak až do ramena. Je daleko po toho? No ne, oh, ježiš. Ona má teda těch mačků, že jo? Mačky, to nebojí. Neboj se. Už jde to. Ale já svým za tebou, neboj se nic. Čepe ruka už. To je dobrý. Střílej. Ještě tam jsou tři? No. Tam já střelím do toho terča. Pavlo, no. Přijel s autem nebo kde tam? Pěšky, takže ne... To jsou postupy, co ty přechody? No naučeš je.